Ahoj, tady Toky. Už od 6 let jsou bicí nástroje a perkuse celé planety mou největší vášní a radostí. S hudbou jsem procestoval 22 zemí světa a učil se u opravdových mistrů. Poštěstilo se mi vystupovat s největšími českými umělci a s vlastním bubenickým orchestrem Groove Army hrajeme u nás i v Evropě. Jedním z mých nejoblíbenějších nástrojů vůbec je cajon, protože je to nejuniverzálnější bicí instrument pod sluncem. Můžeš na něj hrát jak koncerty na velkém pódiu, tak ho vzít na vodu nebo k táboráku s partou kamarádů. Já cajony používám dokonce i doma místo židlí. Mám tu pro tebe první ucelený cajonový online kurz, ať už si úplný začátečník, pokročilý anebo profi bubení. Naučíš se základní údery, pokročilé techniky, probereme pop, rock, hip-hop i exotičtější groovy, jako je rumba, bossa nova nebo patanemo. Cajon je moderním a hlavně skutečně univerzálním řešením pro všechny příležitosti, kde je potřeba rytmický doprovod, a já ti prozradím o cajonu všechno, co osobně používám posledních 15 let na vrcholu naší hudební scény. Těším se, až si spolu bouchnem. Pojď do toho se mnou. Čus!